Měl to být utajený sňatek. Tomáš Doubrava se bude ženit. S Francouzkou. Ale když se chlapi hrají na vojáky, doufám, že nic nechystáš s touto partou. Začnou se dít věci. Vyberte! Egalite! Bolek Polívka v komedii Dušana Kleina. Rásujte, druža! A je to v pytli. Svatba na bitevním poli. Ve čtvrtek v 18 hodin na CS Filmu.